velmi, velmi zajímavý příklad toho, jak z jedné kariéry se dá přecvaknout vlastně s určitýma fuck-upama. Není to totální fuck-up, ta nová kariéra. Takže byly to přechodné fuck-upy, takže zase světlo na konci tunelu. A vlastně Martin sám řekne, k čemu došlo, já zase spustím prezentaci a když bych tam byl neschopný, tak na mě houkni, prosím. Takže Martin Kříž. Dobrý večer, já jsem vás chtěl na začátku trošičku namotivovat, tak vám dám úkol takovej, který napíšu tam na tu tabuli a budete mít dokonce čas, až dokonce budete mít teda čas na toto vyřešit a kdo to vyřeší, tak dostane velice zajímavou cenu. Jo? Tak se to tak poposunu. Ještě můžete na chvilku rozsvítit režii, jako jenom, aby byl sál celý osvícený na chvilku, jestli je to možný. Já se totiž chci zeptat, abych, když tady budu něco vyprávět, tak aby jenom zvedněte ruku, s kým se známe osobně. To, co to je? No nazdar, teda, to je dobrý. A kde? Tak já jenom, abych si dám pozor trošku na pusu teda v tom případě. A jestli je tady někdo z mých studentů, ještě zvedněte ruku, kdo ke mně chodil na vysokou školu ekonomickou na čínštinu. Čuránky. Nebo někam jinam. Na Porgu, nebo na Open Gate, nebo někde. Nebo na soukromý lekce případně. Zvedněte ruku, kdo je tady z mých studentů. Nevidím. Světlo, prosím. Jeden. Ještě. Tak to je dobrý, tak to je dobrý, takže to, znáte to, když někde jste, prostě někde vyprávíte nějaké historky, říkáte třeba po čtvrtý, že a pak aby dopadly stejně, tak když tady náhodou to někdo ještě třeba z těch studentů moc není, neslyšel to, tak že člověk se jako bude líp cítit, protože se aspoň třeba, když to bude vtipně, jak se budete smát, když to bude poučný, tak si neřeknete, že to je nuda. Takže zpátky, tak už jestli se nerozsvítilo, tak tam vzadu jsme nikoho neviděli. Vy jste zvedal ruku, stačno, nebo? Ne, dobrý. Tak je to, takže já ještě napíšu ten úkol. Takže komu se to podaří do konce přeložit a říct, co to znamená, tak ten si bude moct vybrat, máme na našich stránkách, ještě, kdo, já to ještě možná připíšu stránky. Tak na našich stránkách si bude moct vybrat někoho z našich lektorů, kdo se mu bude osobně věnovat a dá mu jednu hodinu čínštiny zdarma. Jo, tak to bude jedna cena a pak bude ještě jedna druhá cena. Kohokoliv máme tam třeba poměrně sympatické, třeba Asiatky taky, jo, nebo jako Asiaty, nebo jako profesionální učitele z univerzity, takže si budete skutečně moct vybrat jako podle každého vkusu. A ta druhá cena, to vám řeknu, na konci to bude spíš jako víc cena útěchy, ale taky to není nic špatného. Takže úkol jasný, čas vám běží, takže můžete na tom začít pracovat pomalinku. A já bych na začátku teda, proč ještě, co mám na srdci dneska, proč, co mám si říct, protože když se takhle podívám, je důležitý vždycky, k komu se člověk, jakoby, k komu adresuje to, co říká. A já jsem si kladl jako otázku, jaká bude cílová skupina, což ví každý pracovník reklamní agentury, že je základ, aby netancoval vlastně jakoby pro různý publikum, různý tanečky nebo nehrál muziku.
tak jsem se tak jako díval a přišlo mi to takový hodně jako heterogenní, že jsou to trochu takový hipstři maličko, pak nějaký takový jako s kolegou tady, co se přihlásil tím studentem, že jako třeba čtenáři Forbesu, jestli to jsou, nebo nějaký třeba spíš jakoby právničky, právníci, ekonomové, nebo nějaký jakoby humanitně orientovaný. A nějak jsme to jakoby vyhodnotili, že to jediné, co jako spojuje to publikum, že jste jakoby relativně mladí lidi, kteří chtějí něco jakoby dokázat, ale zároveň se zamýšlejí nad věcma. No a to, co tady říkal Honza Milfaj, tak je vlastně takový, jako, že to lidi namotivuje a klade to takovou jakoby imperativ na člověka, že musí mít to myšlení první ligy, něco dokázat. Tak já vám právě chci dneska dát takový komplement k tomu, že jedna z těch variant, jakoby jak být spokojený v životě, tak není nutně, že musíte něco jakoby dokázat nebo seberealizovat sebe sama na 100%, že to je jako samozřejmě ideální, ale není to úplně nezbytný. A vlastně jakoby chci vám říct několik linek jako příběhových. Pointa bude vlastně to, až si to přeložíte. A mám tady pár ještě nějakých lidí, který znám ze svých minulých různých působení. Nebudu vám tady vyprávět úplně nějak do detailu nějak o svém životě, protože každý máme poměrně zajímavý život. Já jsem začínal nějaký korporátní, nebo ještě začnu teda od škol, jsem studoval nějaký jakoby dobrý školy, pak jsem pracoval v nějaký jakoby korporátní oblasti, někam jsem to dotáhl a mám tady třeba nějaký lidi, s kterýma se známe, tak já bych možná ještě vždycky někoho pozvu, abych to ilustroval trošičku. Tak třeba Markéto, jestli bys mohla na chviličku. Nemusíš nic říkat, jenom se tady postav a stůj a já vám něco... Takže já vám taky, protože moc se nesmíte, že na někoho ještě může přijít řada, jo, takže ještě... Takže proč jsem pozval Markétu? Protože Markéta je vlastně nějaký typický příklad, je to manažerka, majitelka úspěšné společnosti a neznamená, má třeba auto, že jo, nezajímají, kolik stojí jogurty, děti si můžou vybrat z jakýkoliv školy, nebo i Markéta, já tě nebudu strapňovat, ty naše nějaké opilecké historky, nebudu vyprávět nic. Má prostě šťastnou, relativně šťastnou rodinu v rámci možností, jako my všichni, v pohodě vztahy se zaměstnancema, nemá svoje nadřízený, protože je majitelka. A dalo by se říct, jako, že je vlastně v pohodě, je takový ideální stav, čeho se dá dosáhnout. Takže bychom jako pro Markétu prostudovali. Takže si vezmeme to od zhora, když, když bychom dělali jako screening, takže když byste někdo chtěl tohleto, co má Markéta, což je takový jakoby pro studenty třeba ekonomických oborů nebo lidi, co podnikají, tak jako ideál, prostě mít úspěšnou firmu dlouhodobě, no jo, není to, že vydělá nějaký prachy a pak jakoby nějak zase dělá něco jiného. Prostě dlouhodobě na něčem pracovala, už od 90. let, že to tak, myslím. A začala tak jako v pozici zaměstnance, vypracovala se někam, takže se na ní podíváme, jako z čeho se to skládalo. Takže nějak jakoby, tak bychom to vzali jako od zhora. Takže člověk, co musí mít k tomu Markétu, jenom řekni, co je, možná, co je k tomu nejdůležitější. Štěstí. Jo, přesně, to je ono. Ale to neznamená, že prostě je to úplně nezbytně. Děkuju, Markéto, jenom abyste jí viděli, Markéta. Takže takhle vypadá třeba úspěšná manažerka. Potom bych ještě pozval třeba svého syna, jo, kterýho tady mám. Alexi, můžeš na chviličku? Já teda holkám říkám, že to je brácha, jo, takže proto jsem se... Tak to je můj syn Alex a to je zase obrácený příklad. Já myslím, že všichni chtěli, aby studoval školu nějakou, aby prostě to někam dotáhl, aby byl jakoby manažer. Už jsme si nějaký prachy jsme našetřili, že bude studovat v zahraničí, mu se na všechno vybod. Nejdřív studoval nějakou školu, kterou si vybral, která byla nejblíž baráku, ne žádný Pork, jo, nebo Open Gate. Ale vybral si prostě školu, aby to měl blízko. Když jsem tam přišel na rodičovský sdružení, nebo já ti nebudu strapňovat, jo, jako. Já jsem zvyklý, jakže v pohodě. Vybral si prostě nějakou školu, přišel jsem tam na rodičák, to, co vám nebudu povídat, jakoby než jsem nějaký elitář, ale prostě, když jsem si říkal, ať tam nějak to dostuduje, mi to vlastně úplně jedno. Pak jsme mu zaplatili nějaké doučování, na to se vybodnul, nedostal se na ekonomku, pak šel na nějakou metropolitní univerzitu, škola vlastně za peníze. A na to se taky úplně nakonec vybod a našel si práci v obchodě s designovým nábytkem. Díky, Alexi, jo. No, takže na jedné straně máte někoho, kdo má zaměstnance, úspěšnou firmu, může někomu rozkazovat, řídit svůj život a někdo, kdo je zaměstnanec, který vlastně neví, jestli ho nevyrazí z práce, moc nějak na sobě nepracuje, jakože by se dokonaloval svoje nějaké dovednosti a schopnosti vydělávat, tráví tak nějak život s kámošema, tak nějak jako čeká, co bude.
A teďka, proč vám to říkám, jo? Protože to neznamená, že Markéta by byla šťastnější v životě a že Alex by byl nešťastný, protože je vlastně jako zaměstnanec a nemá vysokoškolský vzdělání. Je to úplně vlastně nakonec jedno. A jestli nás bude soudit Bůh, nebo jestli nás bude soudit jakoby nějaký celkový pocit štěstí, tak my jsme vlastně jakoby, jak je to v takových těch ezoterických blábolech, že my jsme všichni součástí prostě jednoho nějakého organismu a že je strašně důležitý, jak člověk jako najde svoji nějakou cestu a neporovnává se s druhejma a hlavně nesplní očekávání svých rodičů. Jo, to je vlastně nejhorší, když rodiče jsou třeba nějaký sportovci většinou a říkají si, tak co by měl dělat asi mladý Jágr, že jo, tak samozřejmě, že bude hrát jako hokej, nebo když bude někdo fotbalista, nebo jezdit na kajaku, nebo něco takového, tak se ty rodiče to sice nenutějí, ty děti k tomu, ale mají takový, jako se to tak počítá, že to je jasný. A většinou to je vždycky tak, že někdy to tak je, že jo, tam jsou ty geny, dispozice a tak dále. Ale taky nemusí to tak být, protože to, když máte dvě děti, máte chytrou holku, sám jste docela chytrej, tak to neznamená, že se vám nenarodí blb nebo obráceně, že jo. Nebo teda takhle, abych nebyl, pardon, adresný, jako... já jsem myslel, jako, může to být samozřejmě blbka, že jo. Takže nemáte nic garantovaného. A teďka je otázka, co je dobrý, jo. Dobrý je to, když se prostě, jak říkal tady Honza Milfajt, že se rozdělíte, na co se můžete vysrat a na co se můžete, z čeho se můžete posrat. A najdete si nějakou takovou cestu, abyste byli spokojení. A já jsem vlastně dneska přijal to pozvání kvůli tomu, protože jak jsem říkal na začátku, že jsme součástí takového organismu, tak vlastně já jsem chtěl takový, jakoby mít vlastně řeč k sobě sám před 20 lety, jo, něco takového. Že si představuji, že tam sedím a že bych strašně ocenil, kdyby přišel někdo jako já a řekl mi vlastně tohle to, co vám za chviličku všechno tady odvyprávím. Takže tohle to je vlastně důležitý, bejt tak nějak sám se sebou v pohodě a nemít nějaký jako, že rodiče chtěli prostě moji, třeba bych hrál tenis, jo, ale nakonec si řekne, a vás to nebaví, vy chcete zrovna dělat judo. Nebo chtějí rodiče, abyste dělali ekonomku, abyste měli jakoby jistý zaměstnání, ale vy zrovna vlastně nechcete dělat kariéru, chcete, vás to táhne jakoby někam jinam. Druhá věc je, že člověk má nějaký jakoby genetickou výbavu a dřív nebo později ho ten život jako dotlačí ho tam, jako kde vlastně jakoby zjistíte, že to je to samý. Když máte třeba děti potom, tak najednou zjistíte, že mluvíte s těma dětma úplně tak hrozně, jak mluvili s váma rodiče, že to něco prostě takového se jakoby probouzí, jo, ve vás. A teďka vy vlastně jakoby máte na výběr, že buď to půjdete po té cestě, která je vymetená a kterou vám ty genetická výbava, nějaký to prostředí, v kterým vyrůstáte, tak vám ji jakoby umetou. A nebo se vydáte po vlastní cestě, ale není to záruka, že neskončíte vlastně obloukem nakonec úplně na stejném místě, ale budete mít jistotu, že jste vlastně vyzkoušeli všechny možnosti a budete vlastně za vás. Jakoby. Tak tohle jsem bych rád slyšel kdysi, když rodiče vlastně chtěli, byla ještě doba, kdy se nejlepší práce byla dělat prostě buď to zelináře, řezníka, nějakého prostě barmana, 3 minuty, jo. Barmana v hotelu, anebo pracovat v podniku zahraničního obchodu. To bylo jakoby ty 80. léta. No a k tomu tak nějak jako člověka vede ten život a nakonec se zjistíte v nějakým bodu, že to úplně není pro vás a že vaše cesta vede, má vést teda úplně jinudy. A tohle to vlastně jakoby teďka jenom tak ilustruju, že neplácám jen tak mi se tohle to přehodilo. Může vás k tomu dovést nějaký řetězec nějakých okolností. Mimochodem, teďka, když se bavíme o těch výběrech třeba partnerů, jak tady už bylo, jo, takže Alexova máma třeba byla Miss Senegal, vystudovala na červený diplom ekonomku a skončila v Blázinci třeba, jo. A jako na dobro, jo, to neříkám jako, že bych ji chtěl pomlouvat, normálně se prostě ruplo v bedně, byla to nějaká dědičná choroba, už ji nepouští ven. A takže když si vyberete prostě chytrou holku, krásnou, a máte s ní super vztah, tak to ještě neznamená, že ten život váš se bude odvíjet jako růžová zahrada. Potom jsem šel teda druhou cestou, místo krásný jsem si vzal jako chytrou, jo, a to byla taky vlastně trošičku chyba. Protože to nějak úplně nebylo dlouhodobě kompatibilní. A ta naše společnost vlastně nás dneska dotlačila k tomu, že žijeme dlouho, máme strašně moc velkou nabídku a já tomu teda říkám takový životu v manželství, trošku říkáme alternativní životní styl a tenhle ten alternativní životní styl jakoby je čím dál tím vzácnější, ale pokud se to někomu povede, tak ještě nemá absolutní jistotu, že když pro to udělá všechno, takže to tak musí zůstat. A teďka trošku okomentuju, jestli můžeme pustit pár slajdů, tak vám řeknu, jakoby potom po té práci v korporátu jsem odjel do Číny, začal jsem se učit čínsky
A tohle je na Vysoké škole ekonomické, kde máme čím dál tím víc studentů. A tohle to je vlastně, když provázím nějaký delegace, tak ten komunismus v Číně je trošičku jinak postavený, než co si o komunismu myslíme tady, takže je úplně normální, že západní delegace se chodí poklonit třeba k pomníku Mao Tse-tunga a běžně vojáci třeba čínský tam skládají přísahu a tak dále. Takže člověk vlastně místo toho, aby byl v tom korporátu, jezdil na ty dovolený, takže se dostane nakonec taky, jako někam to můžeme dát klidně. Musíte si jakoby zvyknout na celou řadu nových, máte výzvy další, třeba gastronomické výzvy, takže tohle to by žádná prostě Darina Křivánková nepopsala takovou restauraci, tak jako jedna ilustrace, to jsou nějaké jakoby pařáty, který teďka pozor, zase my si myslíme, když nemáme dostatečně otevřenou mysl, takže je to jako něco hnusného, že to je ten samý kolagen, když vás bolí klouby, kdo běhá maraton, tak to ví občas, nebo nějaký, co už jsme starší, takhle jakoby, co děláme, nějaký ten sport, takže víme, že prostě ten kolagen je důležitý. A já se vám ještě, abych na to nezapomněl, radši při dobrý paměti, tak vám ještě představím jednoho člověka, jestli může pan Fousek tady na chviličku. Jak jsme mluvili o těch úspěšných manažerech, tak můžete být úspěšný jako Markéta, ale můžete být taky takovýhle borec, jako je pan Fousek, který je schopný vydělat 20 milionů euro, ale je schopný projebat během týdne. Jako jo. Což je taková vlastně jako upoutávka na to něco, jako v minulých dílech jste viděli, ale příště uvidíte, protože pan Fousek přijal pozvání na příští Fuck Up Night, kde vám poví, jaký je to krásný být prostě mít ten zápal, chtít něco dokázat a už v 16 letech pracovat třeba v rádiu jako disc jockey, dělat tisíce možných povolání, až nakonec ve svých 28 mít spoustu zaměstnanců, skoro miliardový obrat ve firmy. A 7 miliardový, pardon, já jsem trošku jako skromnější, 7 miliardový obrat ve firmě a pak se to všechno posede během týdne a teďka v podstatě odchází a neví, co bude. Takže i takovýhle borci jsou, jako jo. A to neznamená, že jako tahle cesta je správná, protože každý má jakoby nějakou svoji cestu a hlavně se za každým rohem se mění jakoby ta cesta, jo. Takže a jinak pan Fousek je můj student čínštiny taky, protože ještě když měl prachy teda v té době, tak si mohl dovolit vlastně jakoby luxusní výuku. Teďka už nějak na to nemá, takže jsme to přerušili, ale věří, že bude pokračovat. Jak tomu jenom dořeknu, že za prvé teda za 2 měsíce se těším a za druhé já jsem si tady dával dohromady, jak postavím jako ty slidy a lidi, jak ukazovali ten život, tak já vlastně ve chvíli, kdy nám tradeři projebali prostě řádově 20 milionů korun, čím jsem se jakoby dostal de facto na dlažbu, tak jsem se to rozvěděl po tom, co jsme se s přítelkyní a s mými přáteli plachtíme, tak jsme byli na Bahamách, kam český miliardáři, který podváděli z DPH. Já bych ještě, jestli můžete na chviličku. Mě totiž napadlo, když jste tady holky, jo, tak jak se to udělá vzít si prachatýho chlapa, jo, a mě by třeba, jak to může dopadnout teda taky mimochodem ještě. A napadlo mě, jak tady byl Honza Milfaj, že byste možná některý z vás rádi poznali jeho ženu. Já jsem mu to chtěl říct, ale obával jsem se, že to nějak špatně vyloží. Protože tohle je taky určitá jakoby cesta, jak pochopit život je, jak se poskládají ty mezilidský vztahy. Jo. Takže a Gábina to není, že prostě viděla, že pan Fousek už nemá ani floka, takže by začala brousit někde jinde. Normálně při něm zůstala. Potom nevím, jako aspoň. Takže při něm zůstala. A že ono, jako když člověk dlouhodobě něco dělá, to je vlastně ta poslední zpráva, která už se váže trošku k tomu slajdu, už budeme končit. Takže když dlouhodobě něco dělá, cokoliv, kdekoliv na světě, tak se vlastně dřív nebo později dostane do kontaktu s lidma, kteří dělají něco kdekoliv na světě podobného. Takže je strašně důležitý, co člověk dělá, protože to ovlivňuje hodně, vlastně s kým se bude stýkat. A jestli už máte někdo nějaký tip na ten překlad už, tím bych to rád uzavřel, ale nerad bych jako by to vyzradil ještě dřív, než to někdo třeba přišel na to, někdo zvedněte ruku. Přišli jste na to. Už nezbývá čas, tak už to můžeme uzavřít. A tak já to prozradím. No, ještě tady. Pražská kavárna, jako si výrady hned. Ne. Nezná to Google. Já to nejdřív teda, já vám teda udělám nápovědu, já vám to přečtu. Pu džanzi yi, džanzi pi sheng.
Nic. Tak tady to máte. Je to vlastně to, čím jsem to chtěl uzavřít, že jak je člověk, jak člověk se jakoby během života mění, to poznáte většinou po 30, že už jakoby jsou ty opice, jsou jiný než bývaly, teďka potom nějaký jakoby ty sportovní výkony z těch výbušných sportů jdete spíš do nějakých jakoby klidnějších. A tak si člověk zároveň s tím uvědomí v té mentální oblasti, že už se nevrháte jako nejen, teďka nemyslím jakoby nejen na každou ženskou, ale nevrháte se vlastně na každou příležitost jako obecně. A že tohle to je vlastně něco, co bych strašně stál kdysi o to, aby mi to někdo kdysi řekl, že jsem si mohl ušetřit právě spoustu těch fuck-upů k tomu největšímu, to jsem ještě jak se nestihl úplně říct, tak to řeknu jenom nakonec, že v tom korporátu, když jsem dostoupal vlastně na pozici zástupce generálního ředitele jedné nejmenované televize, což bylo v 90. letech, tak jsem vlastně iniciativně navrhl, jak se zefektivní finanční toky, jak vlastně ta firma bude bohatnout, a neuvědomil jsem si, že v tom mají takový ty pohrábla, ty různý jakoby další manažeři, jak to v těch 90. letech bylo, takže jak jsem to všechno pěkně odprezentoval, tak potom tak jako všichni tak kroutili hlavou a nakonec jsem skončil, za měsíc mi se mnou rozvázali smlouvu, protože jsem zjistil, že ty opatření by sice zlepšily finanční hospodaření té organizace, ale nezlepšily by domácí finanční hospodaření těch zainteresovaných lidí, a tohle to je třeba něco, co člověk jako v mládí vůbec neuvažuje, protože jde hlavou proti zdi a pouští se do spousty věcí, jako je třeba pan Fousek, jak se pouštěl do podnikání a nemyslí třeba v těch 30 na zadní kolečka tolik, jak by měl. A to už potom jak po té 35 už jako by se člověk vyklidní. Už to musíme utnout. Jo, takže to je všechno. Takže vám děkuju za pozornost a nikdo jste nevyhrál, tak není komu gratulovat.